Hans Christian Andersen, Pasáček vepřů. Byl jednou jeden chudý princ. Královstvíčko měl malinkaté, ale na oženění bohatě stačilo a on se oženit chtěl. Pravda, bylo to od něho dost odvážné troufnout si říct císařově dceři: vezmeš si mě? Ale on si tedy troufl, protože jeho jméno bylo proslulé široko daleko. Nejmíň 100 princezen by s radostí souhlasilo a ještě pěkně poděkovalo, jenže ona ne, kde pak. Takže teď pěkně poslouchejte. Na hrobě princova otce rostl růžový keř. Takový krásný růžový keř jste v životě neviděli. Kvetl jen jednou za 5 let. A to jen jedním květem, ale za to taková růže voněla tak sladce, že jak jste k ní přičichli, zapomněli jste na všechny starosti a trápení. A pak měl ještě Slavíka. A ten uměl zpívat, jako by v hrdélku měl všechny nejkrásnější melodie. Tak tuhle růži a tohle Slavíka, že teď princezna dostane. A tak se oba ocitli ve velkých stříbrných pouzdrech a už putovali k princezně. Císař je dal před sebou odnést do velké síně, kde si princezna s dvorními dámami hrála na návštěvy, nedělali totiž nic jiného. Když uviděla velká pouzdra z dárky, zatleskala samou radostí. Kdyby to tak bylo, koťátko, povzdechla si, ale objevila se ta krásná růže. Ne, ta je ale pěkně udělaná, volali všechny dvorní dámy. Ta je víc než pěkná, pravil císař, ta je hezounká. Ale princezna si na ní sáhla a už měla slzy na krajíčku. Fuj, papa, natahovala, ona není umělá, ona je opravdická. Fuj, volali všichni dvořané, ona je opravdická. Ale podívejme se radši nejdřív do toho druhého pouzdra, než se rozlobíme, navrhl císař. A tu se objevil Slavík a hned se rozespíval tak krásně, že nikoho v tu chvíli nenapadlo, co by o něm mohli říct ošklivého. Superbí, šarmán, volali dvorní dámy, mluvili totiž všechny francouzsky. Jedna hůř než druhá. Ani nevíte, jak mi ten ptáček připomíná hrací skříňku oplakávané nebožky císařovny, vzdychal jeden stařičký kavalír. Ach, ach, ten tón úplně stejný a ten přednes taky úplně stejný. Tak, tak, přisvědčil císař a rozplakal se jako malé dítě. Ale to by mě ani nenapadlo, že je opravdický, ohrnovala nos princezna. A to on je, je to opravdický pták, říkali ti, co ho přinesli. Tak to ať si letí pták jeden, pravila princezna a nechtěla ani slyšet, že by snad princ směl přijít. Jenže ten neházel jen tak flintu do žita. Černě a hnědě si natřel obličej, narazil si čepici přes hlavu, až na uši a zabouchal. Dobrý den, pane císaři, povídá. Nemohl bych tady na zámku do služby? Jo, takových by bylo, na to císař. Ale počkejme, někoho bych potřeboval k prasatům. Těch totiž máme spoustu. A tak dostal princ práci jako císařský pasáček vepřů. Přidělili mu ubohou maličkou komůrku u prasečího chlíva a tam musel bývat. Ale on celý den něco kutil a s večerem už měl udělaný takový pěkný hrnec, kolem dokola byly zvonečky a jakmile se v hrnci začalo něco vařit, krásně se rozcinkali a začali hrát starou známou melodii. Hopsa, hejsa, louka voní,
Paní tam jede na koni, na rukou prsteny, na krku zvonce, jede tam na bílém koni, po zelené louce. Ale nejzázračnější ze všeho bylo, že stačilo strčit prst do páry nad hrncem a už jste cítili, co se vaří pod každým komínem ve městě. Tak to tedy bylo něco jinačího, než nějaká růžička, co? Princezna byla zrovna na procházce se všemi dvorními dámami a když uslyšela melodii, zastavila se, celá nadšená. Uměla totiž taky hrát tu písničku. Jenže to bylo to jediné. Nic jiného nedovedla. A to ještě jen jedním prstem. Ale tuhle přece umím, divila se. To musí být nějaký vzdělaný pasáček vepřů. Heleďte, jděte se ho zeptat, co by ten nástroj stál. A tak musela jedna dvorní dáma zaběhnout dovnitř, ale vzala si na to přes střevíčky dřeváky. Co chceš za ten hrnec? Zeptala se dvorní dáma. Chci 10 hubiček od princezny, pravil pasáček vepřů. Ale božíčku, ulekla se dvorní dáma. No, za míň to nepůjde, dodal pasáček vepřů. Tak co říká? Ptala se princezna. To nemůžu opravdu ani povědět, hrozila se dvorní dáma. Tak je to příšerné. Tak mi to zašeptej. A tak jí to zašeptala. To je ale nestyda, pohodila princezna hlavou a šla. Ale sotva udělala několik kroků, rozcinkaly se zvonečky tak krásně. Hopsa, hejsa, louka voní. Poslechni, řekla princezna. Zeptej se ho, jestli by nechtěl 10 hubiček od mých dvorních dam. Děkuju, nechci, odpověděl pasáček vepřů. 10 hubiček od princezny, nebo si hrnec nechám. To je ale otrava, vzdychla si princezna. Tak to si aspoň musíte stoupnout kolem mě, aby to nikdo neviděl. A dvorní dámy se rozestoupily kolem ní a rozprostřely sukně a pasáček vepřů dostal 10 hubiček a princezna dostala hrnec. To vám byla ale zábava. Celý večer a celý den se muselo v hrnci vařit a ve městě nebyl jediný komín, aby princezna nevěděla, co se pod ním v kuchyni vaří. Ať už to bylo u dvorního maršálka nebo u ševce. Dvorní dámy tancovaly a tleskaly nadšením. My víme, kde budou mít sladkou polívku a palačinky. My víme, kde budou mít hrachovou kaši a žebírka. Jú, to je ale zajímavé. Nanejvýš interesantní, pravila vrchní dvorní nadkomorná. To jistě, ale nikomu ani muk. Jsem přece císařova dcera. Ach, božíčku, ulekly se všechny. Pasáček vepřů, to jest tedy princ, jenže to oni nevěděli a mysleli si, že je opravdický pasáček vepřů, nezahálel ani den, pořád něco vyráběl a tak udělal taky řechtačku a tu, když roztočil, tak hrála veškeré valčíky a kvapíky a polky, co od stvoření světa vznikly. Ale to je superbní, zvolala princezna, když šla kolem. Krásnější skladbu jsem v životě neslyšela. Heleďte, jděte se ho zeptat, co ten nástroj stojí. Ale líbat se nedám. Chce od princezny 100 hubiček, hlesla dvorní dáma, co se byla zeptat. On se snad zbláznil, pravila princezna a šla. Ale když udělala pár kroků, zastavila se. Umění se musí podporovat, prohlásila
A já jsem jednou císařova dcera. Řekněte mu, že dostane 10 hubiček jako včera. Zbytek si může vybrat od mých dvorních dam. Ale když nám se do toho líbání nechce, namítali dvorní dámy. Řečičky, odsekla princezna, když ho můžu líbat já, můžete vy také. Nezapomínejte, že vás šatím a živím. 100 hubiček od princezny, pravil pasáček vepřů, jinak si každý necháme své. Stoupněte si kolem, přikázala princezna. Dvorní dámy se rozestoupily kolem a on líbal a líbal. Co pak je to tam u prasečího chlívku za tlačenici? Podivil se císař, když vyšel na balkón. Promnul si oči a pak si nasadil brejličky. To zase dvorní dámy něco vyvádějí, budu se tam muset jít podívat. A nazul si domácí pantofle, byly to vlastně jen sešmajdané staré boty. Panečku, ten pospíchal. Jakmile ale vyběhl ze dveří, začal opatrně našlapovat, jenže dvorní dámy měly spoustu práce, museli počítat hubičky, aby obchod proběhl ve vší poctivosti, aby jich pasáček nedostal moc, ale ani málo, a tak si císaře vůbec nevšimli. Stoupil si na špičky. No tohle, vydechl, když uviděl, že se líbají, a zrovna když pasáček vepřů dostával 86. hubičku, vzal je přes hlavu pantoflem. Už ať jste pryč, křičel císař, protože se rozlobil a princeznu i pasáčka vepřů hned z císařství vystrčili. Teď tam tedy stáli, princezna plakala, pasáček vepřů huboval a k tomu pršelo, jen se lilo. Ach, já ubohá, bědovala princezna. Kdybych si jen bývala vzala toho krásného prince. Ach, já jsem tak nešťastná. A pasáček vepřů zašel za strom, setřel si černou a hnědou špínu z obličeje, shodil ze sebe odporné hadry a předstoupil před ní v panovnickém šatu, tak krásný, že se mu princezna musela uklonit. Jenže já už tebou teď pohrdám, ty jedna, řekl. Poctivého prince si nechtěla. Růži ani slavíka si ocenit nedovedla, ale pasáčka vepřů si dokázala líbat kvůli hračce. Tak teď mě měj ráda. A vešel do svého království, zabouchl dveře a zamkl na dva západy, že ať si tam princezna stojí a zpívá. Hopsa, hejsa, louka voní, paní tam jede na koni, prsteny na rukou, na krku zvonce, jede tam na bílém koni, po zelené louce.